Dobrý den, milí studenti. Vítám vás u další přednášky kurzu automatické řízení. Minule jsme začali číslicové řízení, spíš tak všeobecný úvod, a dneska se budeme věnovat podrobněji diskrétnímu řízení spojitých systémů. Jak jsem se teď dohodl nebo upřesnil s našimi techniky, ten přímý stream bude od příště začínat ve 8:45 a budou dvě přednášky za sebou. Tak, k diskrétnímu řízení spojitých systémů. Minule jsme si říkali, že chceme-li řídit spojitý systém diskrétním regulátorem, tak tento diskrétní regulátor můžeme navrhnout dvěma naprosto odlišnými metodami. První z nich jsme říkali emulace, protože spočívá v emulaci spojitého regulátoru. Tam navrhneme pro spojitou soustavu spojitý regulátor, přitom můžeme, anebo nemusíme vzít v úvahu, že ten regulátor bude nakonec realizován trochu jinak, diskrétně. A když máme navržen, třeba i odsimulován spojitý regulátor, tak ho aproximujeme diskrétním regulátorem. Nebo emulujeme, proto se tomu říká emulace. Protože mi to ukazovátko ve spojení s tabulí, no, ještě to můžu jednou zkusit. Ne. Dneska se neděje vůbec nic, tak radši ho nebudu používat, budu ukazovat tady, pokud bude potřeba. Takže řekněme, že jsme navrhli pro soustavu spojitý regulátor a naším dalším úkolem je ho realizovat diskrétním systémem. To znamená navrhnout diskrétní regulátor tak, že když před něj předřadíme vzorkováč, aby spojitý výstup soustavy a spojitý referenční signál vzorkoval, tak ten regulátor ten vzorkovaný signál zpracuje a na svém výstupu dá diskrétní akční zásah, a když za něj připojíme tvarováč, tak ten z něj udělá akční zásah ve spojitém čase. Navrhujeme tedy tu červenou část, diskrétní regulátor, tak, aby ve spojení s těmi vzorkovači a s tím tvarovačem se co nejvíce podobal tomu modrému spojitému regulátoru. A teď teda, jaké jsou metody pro emulaci, aproximaci nebo emulaci, to je v tomto kontextu to též. Já je vysvětlím na zjednodušeném případě aproximace velmi jednoduchého regulátoru, prostého integrátoru. A můžete si představit to, že když budeme chtít aproximovat složitější regulátor, tak si ho představíme složený z jednotlivých integrátorů, a když každý z nich aproximujeme, nahradíme zvlášť jeho diskrétní variantou, tak celý dostaneme rozumný systém. Tak. Regulátor typu integrátor I má tedy přenos 1/S a míním tím přenos ze vstupu. Vstupem je regulační odchylka pro nás dneska a výstupem je U, akční zásah, vstup do soustavy. Tedy přenos z E na U je 1/S. V časové oblasti to bude tak, že ten v tomto případě výstup UT se vypočte jako z počátečního výstupu a potom integrálu U tau D tau od 0 do H. Když nahrazujeme tento spojitý systém diskrétním, tak vlastně hledáme předpis, jak z hodnot v určitém diskrétním čase vypočítáme hodnoty v následujícím čase. To znamená, v tom případě bude budeme počítat
U v čase KH z již předem vypočteného, pardon, tak to příští hodnotu, to znamená u v čase KH plus H, z již známé vypočtené hodnoty U v čase KH, a ten integrál bude od toho KH do příštího diskrétního kroku K. KH plus H. Ještě štěstí, že to máte tamhle. Nahoře s tím způsobem. A ještě si překreslím ten obrázek, protože ho budu pružně měnit, to znamená, ten ukazuje v závislosti na čase, tady bude regulační odchylka, ať je to křivka podobná. Tohle bude čas KH a tohle bude čas KH plus H, tedy okrem dál. A ten regulátor vlastně počítá integrál této hodnoty a to je jeho výstupem. Takže tato hodnota U v čase KH plus H se bude rovnat hodnotě, ne tedy, tohle je E, ale bude se rovnat U v čase KH plus, tohleto je samozřejmě celý špatně, protože ten integrál je z E, pomlouvno se poráno. Tak. Ještě jedno. Akční zásah se diskrétně se vypočte z minulého akčního zásahu plus integrál regulační odchylky, tak to je to správně. Ta je tady nakreslená, integrál regulační odchylky je ta plocha pod ní. A tento integrál se rovná přesně téhleté ploše. Integrál z E od K do KH plus H. Tak to tedy funguje spojitý integrátor a teď ho budeme aproximovat několika různými způsoby. A to tak, že tento integrál budeme nahrazovat nějakou jednodušší hodnotou. První metodě se říká přímá diference. Proč přímá diference, možná uvidíme za chvíli, ale vychází z integrační metody, která plochu tohoto integrálu aproximuje plochou tohoto obdélníka. Plocha toho obdélníka je, tohleto je E v čase KH, ta výška, takže plocha tohoto obdélníka je E v čase KH krát tohle perioda vzorkování H. Takže v tom případě se to rovná UKH plus, a je to ty aproximace, tak to bude. Nebo takto to uděláme, ale aproximuje, pardon. A tady bude. EKH krát H. Tak, to je časová rovnice té první aproximace takzvanou metodou přímé diference. No, to jsem ještě jednou píšu. KH plus H. Když tady aplikujeme transformaci Z a když Z obraz U posloupnosti U v KH prostě označíme U Z, budu to odlišovat jenom tím indexem,
tak zde obraz posloupnosti posunuté o krok dopředu je Z krát UZ. Úplně přesně řečeno by tady ještě mělo být minus Z krát počáteční hodnota u nule, ale představme si, že už jsme moc daleko od počátku a vliv počáteční hodnoty tady vymizel. Prostě pro tuto chvíli ho zanedbejme. Nebo řekněme, že integrátor byl na počátku v klidu. Tak to máme. Z krát UZ rovná se UZ a tady je Z obraz regulační odchylky EZ krát H. A teď budeme počítat přenos regulátoru, to znamená tento člen, proto si tento člen dáme na levou stranu a dostaneme Z minus 1 krát UZ se rovná EZ krát H. No a my hledáme přenos z regulační odchylky na akční zásah, normální přenos regulátoru. A ten z tohohle vyjde, že to je Z minus 1 lomeno H. Tak, tohle je přenos té diskrétní aproximace. A ta je aproximace původního integrátoru, to znamená, tohle se má přibližně rovnat 1 lomeno S. Když to převrátím, tak při této aproximaci jsme vlastně z S udělali udělal jsem to dobře. Samozřejmě neudělal dobře. Je to přesně opačně. E půjde dolů, tohle bude dolů, to znamená, tady je H krát Z minus 1. Tak tohle je přenos diskrétní aproximace a ten to aproximuje spojitý integrátor. Když to oboje převrátím, tak ta náhrada spočívá v tom, že proměné, komplexní proměné S, nebo tomu operátoru S, spojitého jsem udělal Z minus 1 lomeno H. Když to bude složitější systém, tak každý jednotlivý integrátor takhle nahradíme, což prakticky znamená, že z přenosu celého toho systému za každé S píšeme to. Tak to jsme právě provedli. Ještě k tomu názvu. Když bychom na to šli jinak, představme si stavový popis toho systému, kde tamhle vpravo dole je derivace x podle času a když ji nahradíme přímou diferencí x v t plus h minus x t x lomeno h a když si tuhletu rovnici nebo přibližnou rovnici převedeme levou stranu do Laplaceovy transformace, pravou stranu do transformace, tak dostaneme, že jakoby se Sx rovnalo Z minus 1 lomeno H krát X přibližně, neboli, to je spíš mnemotechnická pomůcka, jak opět nám vychází, že S máme nahradit Z minus 1 lomeno H. Proto se tomu říká přímá diference. Derivaci nahrazujeme přímou diferencí. A ještě když z toho vypočteme, z tohohle toho vztahu, když z něj vypočteme naopak Z, tak
tak to se rovná h vynásobím sh a budu mít, že z rovná se 1 plus sh. A připomeňme si, že v přesné náhradě z by mělo být e na sh exponenciála, a když si představíme rozvoj exponenciály v Taylorovu řadu, tak to bude 1 plus sh lomeno 1 faktoriál plus sh na druhou lomeno 2 faktoriál a tak dále, neboli tahle náhrada vlastně, nebo tato aproximace spočívá v tom, že z rozvoje exponenciály vezmeme jenom první dva členy. Tak to je třetí pohled na tutéž aproximaci. Tak to je metoda přímé diference. Další jednoduchá metoda je metoda zpětné diference. Vychází z toho, že tenhle integrál nahradíme zase obdélníkem, ale ne tímhletím, ale obdélníkem tímto, kde výška bude hodnota f v čase kh plus h. Takže ten integrál nahradíme tentokrát hodnotou ekh plus h. Když to uděláme ze transformaci, tak tady dostaneme za předpokladu vždy zamlčovaného, že by na počátku odchylka byla nulová, to asi moc realisticky není, ale tady se to prostě tak nebere, to znamená, tady by bylo ještě krát z. Z toho plyne, že tady je z. Při této aproximaci zpětnou diferencí tedy nahradíme přenos spojky regulátor s přenosem 1 lomeno s diskrétním regulátorem s přenosem zh lomeno z minus 1. A když oboje otočím, tak tentokrát dostanu, že s bude z minus 1 lomeno zh. To je ten rozdíl. Tady je z a tady je. Tady bych mohl napsat teda, že to je PD, přímá diference, a tohle je zpětná diference. A proč se tomu říká zpětná diference? Mnemotechnická pomůcka, jak si to pamatovat, je tady vpravo dole. Tentokrát derivaci nahradíme zpětnou diferencí, tedy rozdílem x v čase t minus x v čase t minus h lomeno h, a z toho, když podrobíme každou stranu jí příslušné transformaci, tak bychom mnemotechnicky dostali přesně tenhle výraz. Tolik pro integrátor, pro složitější regulátor, každé jednotlivé s v jeho přenosu nahradíme podle tohoto vztahu, neboli každý jednotlivý integrátor při realizaci toho regulátoru nahradíme tímto vztahem. Tak. Třetí metoda využívá bilineární transformace a říká se jí Tustinova, česky někdy Tustinova. Říkejte tomu Tustinova, jak budete chtít. A ta spočívá v tom, takže si to překreslím. Tady je teda hodnota f čase h, tady je hodnota f čase kh plus h. Tahle aproximace je přesnější, protože nenahrazuje tuhle plochu obdélníkem, ale lichoběžníkem.
teď si vzpomeňte na vzoreček pro obsah lichoběžníku. Pokud ho nevíte, tak zastavte video a podívejte se do sešitu ze střední školy. Pokud já vím, tak se to dostane tak, že tyhle ty dvě strany sečtu, takže to bude E v KH plus E v KH plus H. Tam jakoby dál do ty obdélníky, jeden lichoběžník, jeden převrácený na sebe a teď počítám obsah toho velkého obdélníka a to bude H krát tohle, no a protože ten obdélní velký vznikl spojením dvou lichoběžníků, tak to dělím dvěma. Tohle je tedy obsah toho lichoběžníka a já nahradím přesný integrál touto aproximací, takže to bude rovno zlomku, tak se ještě zmenším. Aha, ten zlomek bude EKH plus F K plus H. Trochu si dovoluju psát nepořádně, protože hezky to máte na tom slajdu. Tak, teď jak vypadá Z transformace vedle rovnice v diskrétním čase, tak tady je ZU, to se nezměnilo, ZUZ, tady je UZ, to se nezměnilo a změna je jenom tady. A tady teď bude EZ plus Z krát EZ a to bude násobený H půl. Takže když zase si převedeme tohle na levou stranu a vytkneme, tak dostanu Z minus 1 krát UZ a napravo mohu vytknout EZ, tak to bude a vytknu EZ napravo, tak to bude H půl, tady bude 1 plus Z odsud krát EZ. A teď to vydělím EZ krát Z minus 1 a dostanu přenos, který bude tak, jestli pak tentokrát se mi to povede správně. Tak na pravou zůstane H půl, dole bude Z méně 1 a nahoře bude Z plus 1. Je to stejný jako u levodové. Při této Tastinově lichoběžníkové náhradě jsme přenos 1 lomeno S nahradili přenosem diskrétním tohoto tvaru, což když oboje prohodím, tak ta náhrada, kterou jsem udělal, je za S dáme 2 lomeno H. Já bych možná měl psát, že to takové budeme nasazovat a ne rovnost.
2/H krát zlomek a převráceně Z minus 1 lomeno Z plus 1. A tohle je ta bilineární transformace, proto se to bude říkat. Tak to je třetí metoda. A teď příklady jsou poměrně jednoduché, to nemusím dělat. Začneme s jednoduchým regulátorem spojitým s přenosem A lomeno AS a za to S při náhradě přímou diferencí dosadíme Z minus 1 lomeno H. Takže prvním výraze nahoře vpravo ta náhrada KZ vypadá, je to AH lomeno Z plus AH minus 1. Já si smažu mezi tím tabuli. A vy můžete přemýšlet například nad tím, jestli když je původní spojitý regulátor sám o sobě stabilní, tak jestli ta jeho diskrétní náhrada přímou diferencí bude taky stabilní vždycky. Tak co, k jakému jste dospěli názoru? Co když bude A třeba 3, to znamená, ten spojitý přenos bude 3 lomeno 3 plus S a H bude, řekněme, 1, tak potom ten diskrétní přenos bude nahoře 3 a dole bude Z plus A je 3 krát 1 je 3 minus 1 jsou 2. To znamená, při té náhradě tady měl regulátor 1,5 stabilní v minus 3 a ten diskrétní regulátor má pol Z1 v minus 2. A jak víte ze systému a signálu, tak oblast stability v Z je jednotková kružnice, takže oblast nestability je vně a tenhle pol je vně. Takže tady máte jednoduchý příklad, kdy přímou diferencí, náhradou pomocí přímé diference se ze spojitého systému stal ze stabilního systému stal nestabilní systém. U těch dalších dvou aproximací tohle to nastat nemůže. Navíc to samo o sobě není tak důležitý. Sice jsme rádi, když sám o sobě regulátor je stabilní, můžete si rozmyslet proč, ale to, co nám hlavně jde, je něco jiného, to je stabilita uzavřené smyčky a to je něco jiného. Tak, podobně když za S dosadíme Z minus 1 lomeno ZH, tak dostaneme náhradu toho regulátoru to prostředním vztahu. Sváně, jaká by byla pro tenhle ten případ. A je 3, to znamená K, teda tohle by bylo K přímá reference, K zpětná reference bude
nahoře bude 3x 1x z, nahoře bude 3z, a dole bude z krát 3 plus 1 je 4, tady bude minus 1. To znamená, tahle ta aproximace má pol v jedné čtvrtině a tedy je stabilní. Při aproximaci pomocí zpětné diference ztráta stability toho regulátoru nastat nemůže. V příkladových slidech máte hezký obrázky pro každou jednotlivou z těch náhrad, jak se transformuje celá komplexní rovina a z ní je vidět, že tady ke ztrátě stability regulátoru samotného upozorňuju nebo zdůrazňuju dojít nemůže. A ještě teda, jak vypadá ten dostin. Náhrada tady za S dostatíme horší výraz 2/H krát zlomek Z minus 1/Z plus 1 a dostaneme to, co je tady vpravo dole. Takže tam teď budeme AH je 3, takže nahoře bude 3x Z plus 1 a dole bude 5Z plus 3 minus 2 plus 1, tak regulátor nahrazený tastinovou metodou má pol v minus 1/5, což je taky uvnitř jednotkový kružnice. Opět, jak uvidíte v příkladových slidech, při tastinově náhradě nemůže dojít ke ztrátě stability regulátoru. A dokonce ta je z nich nejhezčí v geometrickém smyslu, že je to, že transformuje oblast stability ve spojitém případě právě na oblast stability v diskrétním případě. Zpětná diference to dělá pomíchaně, a přímá diference to dělá pomíchaně a zpětná diference může zase udělat z nestabilního systému stabilní. Tak. Ale to byl příklad jenom na procvičení a, jak říkám, samotná stabilita regulátoru jako systému není tak důležitá, není to hlavní, co nás na stabilitě zajímá. Ještě možná tady je zajímavý, že byl zachován počet pólů při všech transformacích a jenom u toho ta stejna přibyla 0. Původní regulátor 0 neměl, ty první dvě náhrady taky ne, nebo tedy měli 0, neměli konečnou 0 a tenhle 0 v minus 1. Ani v jednom z těch případů nedošlo k zvýšení řádu. To je výhoda a to je hlavní důvod, proč se používají tyhle ty jednoduché transformace, že regulátor, ta náhrada diskrétní regulátoru je stejného řádu jako původní spojitý regulátor. Všechny složitější, nebo ještě ukážu jednu nebo dvě náhrady, které tohle to umožňují, ale ty složitější náhrady, které by ten integrál nahrazovali něčím složitějším, tak by vedli k zvýšení řádu a proto se nepoužívají. V každém případě ale ten diskrétní regulátor, který dostaneme emulací, je jenom aproximace. Nechová se úplně přesně stejně jako původně ten spojitý regulátor. Velmi špatně se chová každá z těch aproximací v případě, že při vzorkování dojde ke stroboskopickému efektu.
nevzorkujeme dostatečně často vzhledem k frekvencím obsaženým té regulační odchylce. Někdy se, to znamená, ten regulátor dostává špatnou informaci o chování systému a to znamená to, co z ní vytvoří, je nakonec taky špatný. Aby se tomu zabránilo, tak se před něj někdy předřazuje filtr, který vyšší frekvence odfiltruje, pak ten regulátor sám o sobě vydává správné instrukce, ale zařazení toho filtru zase kazí ho fázově posouvá, dává fázové zpoždění do uzavřené smyčky a tím potenciálně způsobuje destabilizaci. Takže to je něco za něco. A teď to hlavní, protože to hlavní, co nás zajímá, je stabilita uzavřené smyčky. To je často jeden z důvodů, proč vůbec řídíme a ta musí být vždycky zachována nebo dokonce zajištěna. A tady je to tak, že i když ten spojitý regulátor byl navržen správně, takže uzavřená smyčka se spojitým regulátorem je stabilní, tak to nemusí po ani jedné z těch náhrad to tak nemusí být. Může se stát, že náhrada spojitého regulátoru je taková, že když se potom zapojí do uzavřené smyčky, tak výsledek bude nestabilní. Tohle to musíme vždycky zkontrolovat, jestli to tak je, dá se to těžko dopředu, vyjma jednoduchých příkladů, nějak zjistit. A metoda ověření je jednoduchá, musíme testovat celý ten systém na diskrétní stabilitu. To znamená, musíme si, přestože jsme zvolili cestu emulace, to je náhradu regulátoru, tak pro ověření diskrétní stability si ještě my musíme najít diskrétní model soustavy, to budeme dělat v druhé půlce dnešní přednášky. A když spojíme diskrétní model soustavy a tento diskrétní aproximovaný regulátor, tak musíme výsledek testovat na diskrétní stabilitu. Ještě zmíním jednu metodu, která je takového kuchařského typu, je velice jednoduchá, funguje taky docela rozumně, ale vlastně z ničeho neplyne. Při ní totiž vezmeme ten spojitý regulátor, vypočteme jeho nuly a póly a najdeme jejich ekvivalenty v diskrétní oblasti pomocí vztahu ZI rovná se E na SI krát H pro jeden každý. To znamená, řekněme, že ten regulátor má póly S minus S1, S minus S2 a tady je K a že má nulu. S, já napíšu Z jako nula, nebo tohleto je regulátor FS, rozložil jsem ho rovnou na kořenové činitele a ta metoda, říká se jí anglicky matched pole zero, MPZ, zkrátkou česky metoda sladěných polů a nul, tak k tomu diskrétní náhrada MPZ vyjde tak, že tu nulu v SZ1 si nahradíme nulou v E na SZ1 krát H
Vzali jsme v úvahu, že ta nula spojitá je v tom SZ1, tak jsme řekli dobře, tak tam do toho diskrétního dáme nulu v E na tuhletu hodnotu. Tady dole místo pólu v S1 dáme pól do E na S1H a místo druhého pólu v S2 dáme pól E na S2H. To je první krok. Dál, pokud nám tady, pokud je soustava striktně, pardon, soustava, pokud je ten regulátor striktně ryzí, spojitý, tak zatím tohle to je taky striktně ryzí a my z jistých důvodů získaných zkušeností tady to dorovnáme členy 1 plus z a ty dáme s takovou násobností, aby se stupeň čitatele rovnal stupni jmenovatele, to způsobí trošku zprůměrování, řekněme. A teď, tady jsem ještě zapomněl, může být nějaké zesílení K, řekněme spojité, a tady ještě bude zesílení KD a diskrétní, a to uděláme tak, že tohle KD nastavíme, aby na nějaké jedné frekvenci se ta zesílení rovnala, obvykle se bere ustálené zesílení. Pro ustálené zesílení pozor, když to dáte dohromady, tak tady budete brát limitu pro S, jde k nule, ale tady budete, pardon, tady je Z, tady budete brát limitu pro Z, jde k jedné. Takže uděláte limitu na obou stranách a z toho vám dostane vyjde vztah dávající dohromady KS a KZ a KS je dáno a KD z toho vypočtete. Tady máte další příklady, já jsem rovnou udělal třetí příklad, takže to máte jednoduše, na těch příkladech navíc máte propracovaný výpočet toho zesílení. Takže shrnuto, probrali jsme čtyři metody emulace spojitého regulátoru, metoda přímé diference, metoda zpětné diference, metoda tastinová a metoda sladěných nul a pólů, matched pole zeros, MPZ. A teď je všechny porovnáme dohromady a nakreslíme si jejich frekvenční charakteristiku, například ODEho. Já to budu ukazovat. Vezmeme si rozumně složitý regulátor druhého řádu s tímhle přenosem a vypočteme si pro něj všechny čtyři náhrady. Máte je tady označený barevně, může být zajímavý, že Control System Toolbox. Dvě vypočtu Control System Toolboxem, Tastinovou a MPZ, a dvě jsem vypočítal polynomálním Toolboxem přímo a zpětnou diferenci, protože je System Control Toolbox nemá, tak si ten kód nastudujte. Ještě možná upozornění, ty kódy můžete klidně kopírovat ze slajdu, ale pozor na to, při té kopii se některé znaky, konkrétně apostrof, můžou změnit na trochu jiný apostrof, a v MATLABu to nejde, takže je spíš lepší si příklad po příkladu to opisovat a přemýšlet o tom víc. Tak tady máme výsledný Bodeho diagram všech pěti systémů, toho původního a těch náhrad. Tak původní je, Bodeho diagram je modře, jeho amplitudová část je tady a jeho fázová část je tady. A teďko ty náhrady. Ty náhrady jsou diskrétní systémy a možná vás to překvapí, ale diskrétní systémy jeho Bodeho i Nyquistův diagram mají takový zvláštní tvary, že Control System Toolbox je nekreslí pro všechny frekvence, ale protože si o tomhle tom budeme přesněji povídat až v
příští přednášce, která začne asi za hodinu při tom nahrávání, tak já to moc tady vysvětlovat nebudu, ale Control System Toolbox kreslí Bodeho graf diskrétních systémů jenom pro frekvence od nuly do Nyquistovy frekvence, neboli do poloviny frekvence vzorkování. Ta další část je totiž symetrická od Nyquistovy frekvence do frekvence vzorkování a tahle ta celá část se periodicky opakuje, aspoň u amplitudové, ale přesně se o tom budeme povídat za chvíli. Takže jak vypadá tady ta náhrada? Nahrazujeme modrou, červená je přímá diference, tak ve fázové oblasti je to docela dobrá náhrada, v amplitudové části nic moc. Vidíme, že všechny náhrady asi tak zhruba do poloviny Nyquistovy frekvence jsou docela dobrý a pak se to zhoršuje. Zpětná diference je žlutě, match pole zeros je zeleně, tady v amplitudové části je to hodně dobrý a naopak fázová náhrada je hrozně špatná. Asi nejlepší z tohohle všeho se tady zdá je tastinová náhrada. Rozhodně do poloviny Nyquistovy frekvence, ale i později, až naopak, když se dostáváme k Nyquistově frekvenci, tak se ta tastinová náhrada stává nejhorší ze všech, zvláště v amplitudové části tady. Takže pro vodostnější frekvence než polovina frekvence vzorkování nebo i Nyquistova, ta tastinová je dobrá. Přitom ještě možná narazíte na pojem warping a pre-warping. My tady probíráme jenom základní verzi, ještě spousta dalších praktických triků, jak tyhle ty jednoduché aproximace vylepšit. Ten pre-warping umožňuje posunout tastinovou náhradu tak, aby se v jedné přesně učené, aby byla přesná v jedné učené frekvenci. To je tak, že si vybereme nějakou frekvenci, která nás pro to řízení zajímá, třeba kde je významná porucha, nebo kde ten systém významně provozujeme a tu tastinovou náhradu upravíme tak, aby se pro tuto frekvenci amplituda tastinové náhrady a původního regulátoru přesně rovnaly. Ale to už tady probírat nebudeme. Ani neprobíráme další složitější metody, které jsou taky zajímavé. Teď se dostáváme, my jsme probírali náhradu obecných jednoduchých regulátorů a teď mezi nimi jako jeden velmi zvláštní, zvláště v našich končinách, je regulátor PID, tak se podíváme na něj přesněji. Nejprve na každou část zvlášť, protože je to tak častý regulátor, tak se zvyklo ho emulovat trochu jinými nebo zvláštními způsoby. Tak proporcionální část regulátoru se nejčastěji vůbec neaproximuje a nechá se to zesílení stejné pro diskrétní náhradu, jako bylo pro původní systém. Pro integrátor, integrační část samo o sobě se používá často přímá diference. Použili bychom ji tak, jak jsme to tady dělali, vlastně jsme to dělali, to znamená náhrada. Náhrada je tady přenosem. A pro derivační složku, ale naopak, se nejčastěji používá zpětná diference. Je to zajímavý, ale je to tak, a tady máte vysvětlenou. Takto se nejčastěji aproximují ty jednotlivé složky, každá zvlášť. A teď, když máme dohromady PI nebo PID regulátor, tak můžeme postupovat tak, že nahradíme každou složku zvlášť a složíme jejich náhrady. To je ten vztah nahoře. A je asi nejčastější, a je tak častý, že si zasloužil zvláštní jméno, říká se mu proporcionálně sumačně derivační PSD a považuje se všeobecně za tu diskrétní náhradu spojitého PID regulátoru. A ten název pochází z toho, že ty jednotlivé složky v diskrétní oblasti mají význam proporcionální zůstává, sumace, akumulace místo
místo integrace a místo derivace je tam diference. Takže PSD proporcionálně sumačně derivační. A nebo můžeme postupovat tak, že vezmeme ten spojitý PID regulátor jako jeden regulátor s jedním přenosem a jeho přenos aproximujeme celý dohromady jednou z těch metod, které jsme probírali. Tady máte zpětnou diferenci ve prostřed a dole máte Tastinovu metodu. A ještě se velmi stručně zmíním o regulátoru typu stavová zpětná vazba, ten je vlastně taky proporcionální, ale tam ku podivu se při diskrétní realizaci neberou ty jednotlivé konstanty přesně stejně, ale trochu se upravují. Já se tomu nebudu věnovat podrobněji, ale máte to rozebráno v přednáškových a příkladových slidech, včetně důkazů. Provádí se jistá korekce stavové zpětné vazby podle tohoto vzorečku vpravo na druhý řádek od zhora. Neumoudřil se. Tak to je výborný, ten odžitek se probudil a to správný, co dělá, nedělá, a to špatný, co dělá, dělá. Takže tohle je jenom odkaz, podívejte se na to sami, je to docela zajímavé. A ještě než skončíme s metodami emulace, tak se vrátím k tomu, že zatím jsme se zabývali tím, že navrhli jsme spojitý regulátor, jakoby bez jaksi vědomí, nebo aniž bychom si uvědomili, nebo se dopředu zařídili, počítali s tím, že bude realizován jinak, totiž diskrétně. A teď se stručně podíváme na to, co už jsem několikrát zmínil, že je dobrý už ten původní spojitý návrh udělat trochu jinak. V minulé přednášce jsme si ukazovali, že když signál spojitý ovzorkujeme a pak vytvarujeme do schodu tvarovačem nultýho řádu a vememe první harmonickou, tak dostaneme signál, který je podobný tomu původnímu, ale je fázově posunut o polovinu periody vzorkování. A když dopředu víme, že to tak dopadne, tak co kdybychom s tím už počítali při tom spojitém návrhu? Neboli teď se budeme zabývat tím, že už při spojitém návrhu zkusíme vzít v úvahu to, že realizace bude diskrétní, neboli že na konci regulátoru bude tvarovač, dostaneme od tvarovače nultýho řádu, a tak si teď ten tvarovač vyndáme z toho regulátoru a připojíme si ho k soustavě. To znamená, my máme spojitou soustavu tady tu modrou s přenosem G, a teď si představíme, že je před ní ještě tvarovač nultého řádu s přenosem svým. A pro účely návrhu tohleto sériové spojení budeme považovat za tu soustavu, pro kterou provedeme návrh. Když z tohoto návrhu pro tu modifikovanou soustavu dostaneme regulátor a ten aproximujeme některou z vysvětlených metod, tak by ten výsledek mohl vypadat líp, protože jsme vzali dopředu v úvahu to, že tam nakonec stejně ten tvarovač bude. Zatím jsme to dělali tak, že jsme funkci tvarovače ignorovali a prostě jsme regulátor spojitý navrhovali pro přenos soustavy. Tak teď si zkusme představit ten tvarovač. K tomu potřebujeme spojitý přenos tvarovače. Spojitý přenos je vlastně Laplaceův obraz, přenos obecně je kromě jiného taky Laplaceův obraz odezvy na jednotkový impuls. A tady tvarovač prvního řádu, tvarovač nultýho řádu funguje tak, že diskrétní jednotkový puls převede na
převede na spojitý. Tady jde diskrétní signál, tak já do něj dám diskrétní jednotkový skok v čase, jednotkový impuls v čase 0, to znamená hodnota v čase 0 bude 1 a všechny ostatní hodnoty budou 0. A na výstupu toho tvarovače bude signál skladový ve spojitém čase a bude vypadat tak, že z toho udělá takovýhle, když ta hodnota je stejná, ta hodnota je jedna a tady je. No, řekněme, že jdeme to, nebo ne, dobře, jdeme to. A aby to byl jednotkový puls, tak tady to bude 1/1, a aby plocha byla 1. A tenhle ten signál si můžeme, teďko najdeme Laplacův obraz tohohle signálu, tak si ho představíme tak, že vznikne ze skoku v čase 0, to znamená, obraz toho výstupu bude 1/s a ještě /h, protože ta výška bude, je to skok o výšce 1/h. A v čase h od něj odečteme ten samý skok a odečteme ho. To znamená, tady to bude minus, totéž, ale přišlo to později, takže e na méně sh, přišlo to v čase sh. Můžeme to dát dohromady, to znamená, dole bude sh a tady bude 1. Tak a teď my jsme, tohle to je Laplacův obraz výstupu. A je to, ten výstup je reakce na jednotkový skok, to znamená Laplacův obraz je vlastně impulzní charakteristika a je to přenos. Tak tohle ten výraz můžeme považovat za spojitý přenos tvarovače nultého řádu. Takže pro účely návrhu bychom přenos soustavy vynásobili tímhletím přenosem a pro něj bychom navrhovali spojitý regulátor. Ten spojitý regulátor bychom aproximovali a ten aproximovaný diskrétní bychom zapojili k soustavě a samozřejmě ten tvarovač by tam byl taky. Tady akorát je problém s tímhletím členem, tohle není racionální funkce, je to systém s dopravním zpožděním a my je lehce zmíníme v některé z příštích přednášek, ale vlastně jsme je nebrali a rozhodně by se těžko realizovalo. Tak se obvykle byly náhrada, a protože s tím náhradám dopravního zpoždění budeme také věnovat později, tak já je tady nebudu vysvětlovat, jenom si pamatujte slovo padé, obvyklá náhrada je takzvaný padého rozvoj nebo padého náhrada a ta v tomhle případě je to v tom prostředním řádku, náhrada exponenciály je podílem polynomů prvního stupně, takže přibližný přenos tvarovače prvního řádu, který jsme dostali, je tadyhle. Vznikl z toho, že jsme
tuhletu exponenciálu nahradili tímto přibližným vztahem a dostali jsme tohle jako přenos varovače jednoduchým členem prvního řádu. A návrh budeme provádět tedy pro součin tohoto výrazu a přenosu soustavy. Takže navrhujeme spojitý regulátor pro tuto soustavu. A výsledek poté, co ten spojitý nahradíme diskrétním, bude fungovat trochu lépe. Další možnost je taková, že nevyjdeme z toho, že je tam ten tvarovač, ale vyjdeme z toho, že to vzorkování a tvarování dohromady způsobí zpoždění o polovinu periody vzorkování, takže za přenos vzorkovače budeme používat, považovat prostě tohleto dopravní zpoždění o polovinu H. Zase bychom ho nedokázali, nebo těžko bychom ho realizovali, a ani to nechceme jako dopravní zpoždění, tak si ho tím pade rozvojem nahradíme, to je tady, takže v tomhle případě uvažujeme přenos tvarovače nultého řádu daný tímhle vzorečkem, vynásobíme přenosem soustavy a pro ten výsledek navrhujeme regulátor. Tak to jsou tři způsoby. První vlastně není žádný, první metoda je nepřipravit se na to, že ta realizace bude diskrétní, a další dvě metody jsou připravit se na to a navrhovat spojitý regulátor pro trochu upravenou soustavu s vědomím toho tvarovače. Tak. To jsme probrali metodu emulace. To je první metoda, jak řídit spojité soustavy, a to tak, že pro ně navrhneme spojitý regulátor. Výhoda je, že už to vlastně umíte, a pak to aproximujeme. Pak ten spojitý regulátor aproximujeme diskrétním, a to už umíte po dnešní přednášce. Tak to je dobrý. A teď ta druhá metoda, jak řídit spojité soustavy diskrétně, spočívá v tom, že najdeme diskrétní model soustavy jako první krok. Tím ze soustavy uděláme diskrétní systém a k němu pak budeme diskrétními metodami navrhovat diskrétní regulátor. Navrhovat regulátory pro diskrétní systémy zatím neumíme, tomu je věnována následující přednáška, tak se budeme zabývat jenom tím diskrétním modelem spojité soustavy. Jak dostat diskrétní model spojité soustavy? Tady vlastně standardní konfiguraci s těmi tvarovači a vzorkovači, tak máme spojitou soustavu modře a řekněme spojitě fungující senzor, ale my přenos senzoru v tomto kurzu považujeme za jednotkový. A do soustavy jde signál ve spojitém čase, ale do toho jejího diskrétního modelu půjde diskrétní signál, takže do diskrétního modelu zahrneme i tvarováč a případně digitálně analogový převodník. A spojitý přenos soustavy, to tady ta šipka měla vést dál, ovzorkujeme a to je výstup toho spojitého návrhu. To znamená, diskrétní přenos soustavy bude přenos odsud, semhle ven po vzorkování, nebo řekněme semhle. Tak. A teď ukážu dvě metody, jak najít ke spojité soustavě ke spojitému času i diskrétní model. První bude pro případ tvarovače nultýho řádu, a já možná, protože tady budu ukazovat, tak to budu dělat v sedě. Tak,
mějme spojitou soustavu se spojitým přenosem, přední je tvarovač nultýho řádu, který tvaruje původně diskrétní vstup, výstup soustavy je spojitý a ten se obzorkuje. To znamená, celý diskrétní přenos soustavy bude odsud sem, ale bude se skládat z těchto tří členů. A půjdeme na to tak, že ho vypočteme jako vypočteme ho pomocí impulzní odezvy, že to je vlastně v transformaci obraz výstup, impulzní odezvy, výstupu na jednotkový impuls. Tak nejprve začneme odleva a tady ten diskrétní vstup bude diskrétní jednotkový puls. A v Z transformaci jeho obraz bude jedna. Bude to prostě tento signál. Potvarování bude vypadat takhle, to jest jako před chvílí až na to dělení H, tak z toho ten tvarovač udělal jednotkový impuls, který si představíme, že je složen z jednotkového skoku v čase 0, od kterého je v čase 1 odečten ten samý jednotkový skok. Takhle. Laplaceův obraz tohoto signálu je, jak už jsme měli před chvílí, 1 lomeno s minus 1 lomeno s krát exponenciála minus hs. Po průchodu soustavou s přenosem gs bude Laplaceův obraz výstupu prostě součin tohodle a přenosu gs. Tady jsem si jenom vytknul tu exponenciálu. Tak. A teď další krok, protože v Laplaceových obrazech se nám vzorkování dělá špatně, tak si to odlaplasujeme a dostaneme časový průběh v čase spojitém, kde jednoduše dosazením KH za T dostaneme výsledek pro vzorkování s frekvencí HT tady. Tak ten dostaneme v čase. A když z něj uděláme Z obraz, tak dostaneme tohle. A tohle je vlastně tenhle ten diskrétní signál je diskrétní impulzní odezva, protože odezva na jednotkový skok tady. Takže její Z obraz je diskrétním přenosem. A je to přenos diskrétní odsud sem, je to diskrétní přenos původně spojité soustavy, jejíž výstup je vzorkován a jejíž vstup vylezá z tvarovače. Tak takhle zhruba řečeno. Tady to máme znova ten obrázek a teďko ve vzorecích postupujeme odzadu tak, že ze spojitého vzorkovaného výstupu uděláme Z obráz a ten spojitý vzorkovaný výstup jsme dostali tak, že jsme podrobili, nebo obraz spojitého vzorkovaného výstupu jsme dostali tak, že jsme ho vzorkovali v časové oblasti a to vzor k Laplaceově obrazu spojitého výstupu, neboli tady je potřeba udělat inverzní Laplaceovu transformaci ys a z toho ze transformací někdy se tyhle dvě písmena dávají dohromady a píše se to jako z transformace y, tady to jsou, pardon, má být malý oboje. Takže z obraz ys znamená odlaplasuj s, ovzorkuj a z toho vezmi z. No a y jsme tady měli, to je tenhle ten výraz, závorka s exponenciálou, krát gs lomeno s. Teď ještě si to roznásobíme, z obraz je lineární, takže to bude z obraz prvního členu gs lomeno s minus z obraz druhého členu exponenciála krát gs lomeno s. A teď, protože exponenciála
reprezentuje dopravní zpoždění právě tady o periodu vzorkování. Tak v diskrétní oblasti je to diskrétní zpoždění o jeden rok, tak my ho jakoby vytkneme z transformace Z a napíšeme jako Z na minus prvou. Takže nakonec dostáváme diskrétní přenos soustavy rovný tomuhle výrazu. Je to člen 1 minus Z na minus prvou krát Z obraz těch S obrazů neboli Z obraz od laplasovaného výrazu GS lomeno S. V MATLABu Control System Toolboxu to taky umí funkce C to D jako Continuous Time to Discrete Time, kde dáte spojitý přenos, periodu vzorkování a tady jako string dáte Zero Order Hold. Umí to mnohé z těch předchozích metod při dání patřičného zrinku. A tahle ta metoda ZOH je v té funkci dokonce jako defaultní. Možná, že to bude jasnější. Na příkladu, tak pro jednoduchou soustavu prvního řádu s přenosem A lomeno S plus A napíšeme její diskrétní přenos takhle. Bude tam ten člen. Mně se tady s chvílema ztrácí šipka. Ojoj. To může mít. Takže tady bude závorka 1 minus Z na minus prvou. A teď musíme vzít ten Laplaceův obraz GS lomeno S, což je v našem případě tohle, a udělat z něj Z obraz. To mám tady zvlášť, takže já ho odlaplasuju, k tomu si ho rozdělím na parciální zlomky jako 1 lomeno S minus 1 lomeno S plus A. To je tady. A každý odlaplasu zvlášť, takže tohle to je jednotkový skok. Šipka se mi pořád ztrácí. Tohle je jednotkový skok minus. Aniž bych se toho dotkl, šipka se ztratila. Dobře. Krát tenhle výraz. Odlaplasováno. Tady je to už odlaplasováno v časové oblasti. Teď ho ovzorkuju, za T dosadím KH, to mám tady. A podle třeba vzorečku ze transformaci najdu k tomu do tomu Z obráz. A ten je tady. Takže tohle je Z obraz Laplaceova obrazu. Teď ho ještě trošku upravím. Zaprvé si ho převedu na Z na minus prvou, když mám už tam ten člen Z na minus prvou v tom přenosu. Trošku upravím a dostanu tenhle ten výraz. Tady ho teda dosadím a dostávám, že výsledný diskrétní přenos vypadá takhle zeleně. 1 minus L alfa jsem si označil tu exponenciálu pro jednoduchost. Tak to je jednoduchý příklad, jak najít diskrétní přenos spojení soustavy prvního řádu s tvarovačem nultého řádu. A ještě si na závěr ukážeme, jak je to stručněji, jak je to s tvarovačem prvního řádu. Tvarovač prvního řádu nenahrazuje diskrétní signál schody, ale spojuje ty hodnoty. Takže je to po částech. Nebo je skládá, je z úseček, ale ty nemusí mít nulovou derivaci. A postupujeme přitom úplně stejně. Vypočteme výsledný přenos jako Z obraz impulzní charakteristiky a impulzní charakteristika je diskrétní reakce systému na diskrétní jednotkový puls. Takže do systému pustíme diskrétní jednotkový puls, z toho tady má být F, tvarovač prvního řádu, udělá tento signál. Ten mám popsán tady jako složen ze tří ramp. První rampa půjde nahoru ze směrnicí 1 lomeno H.
bude v čase, bude začínat v čase minus jedna, to je docela podivný, na chvíli se k tomu vrátím, tak to máme tenhle ten člen. V čase nula je potřeba jí zlomit a to ještě dát dolů, to znamená odečtu tu samou posunutou a to dvakrát. Kdybych odečetl jednou, tak s ní udělám. A tím jsem udělal tuhle tu rampu, kdybych ji odečetl jednou, dostanu tenhle průběh, tak ji odečtu dvakrát a dostanu tuhle rampu a v dalším kroce ji ještě jednou přečtu. Takže jsem odezvu tvarovače prvního řádu dostal jako spojení tří ramp posunutých, jejich Laplaceův obraz tohoto výrazu mám tady nahoře. První rampa, dvakrát odečtená, druhá, přečtená, třetí. A to, co je tady zvláštní, je, představme si to ještě jednou, ten jednotkový skok je diskrétní jednotkový skok je tady, v čase nula je hodnota jedna. A teď já budu výstup tvarovače kreslit do tohohle obrázku. Tak si představte, že jsem v čase minus jedna. A jaký je tady, řekněme, v tomhle bodě výstup tvarovače? Jdeme nahoru. K bodu jedna, jenomže jak ten tvarovač ví, že vstup v čase nula bude právě jedna? To v téhle chvíli nikdo neví. Podobně, když je tady. Proč má je teď začít jít dolů? Jak on v čase nula ví, jaký bude vstup v čase jedna? Ten tvarovač prvního řádu vlastně předpovídá okruh budoucnosti. Je to nekauzální systém. Tím je jeho použití dost omezeno. Ne, že by to úplně bez problému tohle můžeme použít v případech, kdy známe přesně budoucnost. Překvapivě v automatickém řízení to někdy známe. Představte si, že navrhujete regulátor pro opakující se pohyb nějakého ramena robota, který něco na lince dělá, tak vy tu dráhu, požadovanou dráhu robota do budoucna znáte, protože jste ji sami vytvořili, vypočetli, tak tam vlastně známe celý průběh až do budoucna a můžeme si dovolit, vlastně nemusíme předpovídat budoucnost, my ji známe a tam ten tvarovač se hodí, ale v jiných případech se nehodí. V tomhle bodě prostě se muselo nějak odhadovat, jak to je, je to nekauzální systém. Tak ale teď k tomu výpočtu diskrétního přenosu zpátky, zase ho podobně vypočteme jako Z obraz diskrétní impulzní charakteristiky, tu dostaneme od laplasováním YS a zase je tady to odlaplasování signálu a ovzorkování a Z transformování výsledku, což můžeme považovat, nebo označujeme to jako jednu operaci, takže to znamená Z transformace komplexní proměny komplexního výrazu v S. Tak YS. YS mám tady tenhle ten tvar. Roznásobíme a rozdělíme to na tři rampy, jedna lomeno H vytkneme a máme ze dvou obraz tohohle výrazu, tohodle a tohodle. A teď použijeme stejný trik, že dopravní zpoždění o H vyndáme ven a představíme si ho jako diskrétní zpoždění o jeden krok, který je totiž přesně dlouhý do H. Takže z tohohle bychom udělali Z krát Z obraz toho vnitřku, tady je Z krát Z obraz vnitřku. Ještě možná teda se vrátím, na to jsem neupozornil, možná jsem skončil někde tady brzo, ale na výstupu
tady, protože to jsou rampy, tak je S na druhou. Tak na výstupu soustavy bude GS lomeno S na druhou a tady složení z těch. Proto je tam je ten rozdíl, je tam S na druhou. Tak a výsledný vzoreček je tohle. Tohle to je diskrétní model soustavy s tvarovačem prvního řádu. Člen se Z je trošku složitější, tady máte ten týž vyjádřen Z na minus první a hledáme Z obraz z GS lomeno S na druhou. Když to budeme dělat třeba pro dvojitý integrátor, tak si nejprve najdeme Z obraz z GZ lomeno S na druhou, to znamená, to je 1 lomeno S na druhou krát 1 lomeno S na druhou, Z obraz s 1 lomeno S na čtvrtou. A to je... Děláme si tedy, odlaplasujeme si 1 lomeno S na čtvrtou, dostaneme kubickou funkci, tady tu si obzorkujeme a z toho uděláme Z obraz a výsledek je tady. A teď to vynásobíme tím výrazem před závorkou a dostáváme takhle poměrně složitý zdroječek. MATLAB tohle to taky umí, kontrol systém toho stole taky umí a string, který dáte pro výběr metody je FOH, First Order Hold. A ještě nakonec bez odvození, ukážu, jak se najde diskretizace stavového modelu, tady jenom s tvarovačem nutého řádu. Vychází z časového řešení stavových rovnic a je to takhle místo matice A. V diskretním modelu je exponenciála N a H a místo matice G, matice vstupní, je tam jistý integrál z exponenciály krát B, matice C a D jsou stejné. Tohle to je vysvětleno, odvozeno v příkladových slidech taky. K tomu, abychom vypočetli tenhle výraz, tak potřebujeme něco vědět nebo umět vypočítat maticovou exponenciálu. O tom je mnoho knih a článků v numerické matematice. Slavní numeriční matematici Kleef-Muller, což je mimochodem jeden ze dvou zakladatelů The MathWorks, a Claude van Loon napsali už před mnoha lety článek, který, tak to bych to řekl, napsali článek a 20 let po něm napsali druhý článek, ze zpětného pohledu a ten článek se zajímavě jmenuje 19 podivných metod výpočtu maticové exponenciály. Se jmenoval ten první a ten druhý se jmenoval po 25 letech. Takže nejméně 19 způsobů, jak tu exponenciálu vypočítat, existuje, je známo, některé jsou lepší, některé horší. Ty hlavní a nejlépe fungující jsou, že ji vypočteme pomocí Taylorovy řady. To je tady. A protože k tomu potřebujeme ještě tu matici G, kde je integrál exponenciály, tak je jistý trik spočívající v tom, že rozvedeme v Taylorovu řadu nějakou pomocnou funkci, tím dostaneme matici V a z matice V vypočteme matici F takto, matici soustavy a vstavu teda a matici G, vstupní matici, vypočteme tak. Další možnost vychází vůbec z definice funkcí pro matice a ty se obvykle definují přes vlastní čísla, takže ten výpočet spočívá v tom, že si nejprve najdeme vlastní čísla a transformační matici, která převádí původní matici A na Jordanův kanonický tvar. A v případě, že a teď si uděláme exponenciály od všech těch vlastních čísel a v případě, že ta matice, že vlastní čísla jsou jednonásobná, tak výsledná maticová exponenciála se dostane s transformací zpátky, stejnou transformací té diagonální matice složené z exponenciál v
vlastních čísel. Pak se dá ještě počítat pomocí Kelly Hamiltonova teorému, pane aproximace a tak. Koho to zajímá hlouběji, pokud jste to neměli v kurzu numerické lineární algebry, jak je to velice hezky popsáno v matlabských manuálech, najdete to pod funkcemi EXPM a k ním je několik demo, a hlavně v dokumentaci je velmi přesně popsáno, jak všechny tyto metody fungují. A také jsou tam velmi zajímavé příklady jednoduché, ve kterých nefungují. Tak. Dva příklady ještě k tomu stavovému prostoru, tak pro jednoduchou stavovou rovnici prvního řádu s maticí stavovou jenom skalárem alfa a vstupním skalárem beta se vypočte jednoduše, to není maticová, ten normální exponenciál, jak se vypočte f a ten integrál si můžete například zintegrovat sami a vypočtete ho takhle, takže tohle je to je diskrétní model. Trochu zajímavější, a protože jsme ho několikrát použili, tak je výpočet nebo diskrétní model dvojitého integrátoru, to znamená ve stavovém prostoru spojitý dvojí integrátor má tyhle ty rovnice, matice A má diagonál, je trojúhelníková, na diagonále má to dvě nulová vlastní čísla, ale protože to je to sériové spojení, tak tady má jedničku. A když budeme hledat diskretizaci s prvou vzorkování A, tak například můžeme postupovat pomocí té exponenciály, tak to bych mohl třeba ukázat, tak plus A plus A na druhou, H na druhou, omeno dvěma a tak dále. A my máme A, toto sériové spojení o integrátoru 0, 0, 1, 0 takhle. Takže tady máme jednotkovou matici 1, 0, 0, 1, A krát H, takže tohle krát H, což je 0, H, 0, 0. A teď máme A na druhou, první sloupec je 0, první řádek krát druhý sloupec je taky 0 a druhý řádek krát cokoliv je taky 0. To znamená A na druhou je nulová matice, takže F je 1, H 0, 1. Tohle je tedy F a je to E na A. Podobně bychom vypočetli třeba přes tu matici V i Gčko nebo tohle. Výhoda počítání pomocí exponenciály spočívá v tom, že od jistých mocnin matice A už ta matice je nulová, to je na Kelly Hamiltonova. A teď tedy ještě porovnání těch diskrétních modelů soustavy. Udělal jsem to pro oba tvarovací členy a ještě pro srovnání jsem na soustavu použil Tustinovou metodu a Match Pole Zeros a tady máte výsledky pro jednoduchou soustavu s přenosem
spojitým 5 lomeno S plus 5 s periodou zrkování 1,15 na sekundy, tak tady máme fialově diskrétní, nebo modře nejdřív, modře je Bohrho diagram původní spojité soustavy. Fialově tvarovací člen prvního řádu, tak tady ta náhrada, tady je to docela podobný. V amplitudové části a ve fázové je to naopak hodně jiný. Náhrada prvního řádu je horší v amplitudové části a lepší ve fázové. Jí se podobá hodně ta Stinova metoda a match pole zeros je stejný tady, jako dal stejný výsledek jako s tvarovačem nutého řádu. Tak a teď na závěr se podíváme podrobněji na stabilitu uzavřené smyčky, alespoň na příkladě začneme se spojitým přenosem. Vezmeme si soustavu s přenosem A lomeno S plus A a k ní jednoduchý proporcionální regulátor se zesílením KP. Charakteristický pojem uzavřené smyčky pro sériové spojení těchto dvou s jednotkovou zpětnou vazbou bude AP P1 plus B Q takhle, to znamená řekněme, že A je kladný, soustava je stabilní. No, uzavřená smyčka bude stabilní, když tohle bude stabilní polynom. To znamená, bude mít má jeden pol, tak to bude záporný reálný pol. Neboli když tohle bude kladné číslo, A je kladné, tak uzavřená smyčka bude stabilní, když 1 plus KP bude větší než 0. Neboli když KP bude větší než minus 1. Tak. A teďko uděláme diskrétní náhradu. Jsme tam měli vypočtenou, tak já to bylo takhle. Vezmeme diskrétní model té spojité soustavy s tvarovačem nultého řádu, ten má takovýhle přenos a k němu proporcionální regulátor nebudeme nějak upravovat a dáme ho stejnou konstantu, jak byla podle toho návodu pro
regulátory, který jsme si řekli. A teď bude charakteristický pojmout uzavřené smyčky vypadat jak. A P je 1 plus B příklad takový. Dám Z plus a tady můžu mít 1 minus N minus výsledkem je zase polynom, diskrétní polynom prvního stupně a ten je stabilní a tedy diskrétní systém. Celková uzavřená smyčka je stabilní, právě když to má nulu uvnitř, máš to má pol uvnitř jednotkové kružnice nebo kořen uvnitř jednotkové kružnice a k tomu je potřeba, aby tenhle ten výraz byl v absolutní hodnotě menší než 1. Tak, je to Z plus beta, kde tohle jsem nazval beta. A výsledný systém je teda stabilní, když absolutní hodnota beta bude menší než 1. A k tomu, abychom zjistili, kdy to je, tak musíme, tak zabět, abychom dosadili tohle a vyřešili středně obtížnou nerovnost s absolutní hodnotou. Já to nebudu dělat, ale to budete mít za pár minut. A teď se ukazuje, že já se vrátím k tomuhle výrazu. Pro takovýhle K výsledný systém je stabilní, to znamená, bavme se o tom, kdy je nestabilní, tak ten původní spojitý byl nestabilní pro KP menší nebo rovno minus 1. A z řešení tyhle nerovnosti vychází stejná podmínka, takže ten vzniklý diskrétní, ta diskrétní uzavřená smyčka bude pro KP menší nebo rovna minus 1 taky nestabilní. Ale protože tam je absolutní hodnota při ty řešení, tak se to větví. Takže vychází, že ta diskrétní uzavřená smyčka bude také nestabilní ještě jinde, a to tady jak mám, pro KP větší nebo rovno tomuto výrazu 1 minus N a 1 plus N. To znamená, spojitá uzavřená smyčka se spojitou soustavou a proporcionálním regulátorem byla například pro všechna kladná KP stabilní, nestabilní byla jenom pro hodně záporná KP. Tak pokud to řídíme diskrétně, přestože regulátor je úplně stejný, nic jsme nenahrazovali, ale
ten tvarovač a vzorkovač tam byly přidány, tak se děje to, že nově při diskrétním řízení je to zase je to ještě nestabilní pro nějaké velké hodnoty KP. Tohle všechno vlastně obecně to způsobuje ta náhrada regulátoru a přítomnost, ale k té tu nedošlo, tak tady to dál způsobuje přítomnost toho tvarovače a vzorkovače. Dobře, to je vidět na následujících obrázcích. Tadyhle mám, vlevo mám Nyquistův diagram pro soustavu teda s A rovno 1 a H rovno 1 pro jednoduchost, tak spojitý přenos soustavy je 1 lomeno S plus 1. K tomu mám přidané tři barevně tři různá zesílení regulátoru. Vidíme, že pro malé zesílení regulátoru je Nyquistův diagram tohle. Je to kružnice plně v pravé polorovině. A jak zvětšuju zesílení regulátoru, tak se ta kružnice zvětšuje, ale zvětšuje se takovým způsobem, že se nikde nedostává do levé poloviny. To znamená, ani pro velká zesílení, ani pro malá se neblíží kritickému bodu minus 1. Opět mi zmizela šipka. Jo? To je spojitý případ. A teď ale, jakmile připojím v soustavě je sice stejný regulátor, ale přes vzorkovač a tvarovač nutýho řádu, tak vlastně o stabilitě rozhoduje ta diskrétní uzavřená smyčka, kterou dostanu, když vezmu tenhle ten diskrétní model soustavy a připojím k němu stejný regulátor. A tady to najednou vypadá tak, že už pro K rovno 1 Nyquistův diagram zasahuje i do levé poloroviny a zvětšuje postupně, jak zvětšuju K, tak se zvětšuje. A to tak, že pro jisté velké K by se dostal do bodu minus 1 a v té chvíli a dále pro větší K je stabilita uzavřené smyčky ztracena. Tohle je opravdu rozdíl, tady je ten rozdíl opravdu způsoben přítomností vzorkovače a tvarovače a můžeme se na to ještě podívat z jiného pohledu, že si nakreslíme Nyquistův diagram původní soustavy. Se zesílením 1 je to tady a k tomu si přidáme spojitý přenos tvarovače nutého řádu, takže teď budu kreslit Nyquistův diagram modře pro přenos soustavy krát jednu z možných variant popisu, to znamená dopravní zpoždění o polovinu periody vzorkování, a to ještě jsme neměli systémy s dopravním zpožděním, ale ten Nyquistův diagram vypadá poměrně divoce, ale tady nás zajímá, že ten už zasahuje do pravé poloviny. Takže zatímco ta spojitá soustava má nekonečný gain margin, tak ta diskrétní ho má konečný a může o něj přijít. Tak, děkuju za pozornost. To je konec této přednášky a pro ty, co sledují přímý přenos, tak asi za 5 minut začne druhá dnešní přednáška.